Peter Borista a dneska si opět zahrajeme Minecraft a je to na serveru od Trospiho a je to One Block, to asi znáte, nevím, nevím, můžu mít na to. Takže já tady, když vytěžím tady to dřevo, tak mi tam padne uhlí. Jo, takže to stěžíme rukou a co to stěžíme, můžete jí dát dolů like, odběr, sdílet. To ještě jedno uhlí tady bude, ne? Já se však to říkám, já se radši tady udělám krašťák. A tady můžete jít dolů, dát like, odběr, máme tady peníze. A uvidíme, co s nimi můžeme dělat. A odkaz dole na jako IP adresa dole v popisku. Dneska to není opět klasický náš ten. Tady nefunguje ani tečko, jakože příkazy. Co funguje? Já si jenom zapnu chat. A dám se v jedničku. A já jsem, jo, tečko lomeno shop. Jo, tady máme shop. Blok. Ne. Zpátky. Ne, chci zpátky. Shop, podíváme se do shop. A já jsem chtěl orečka. To nechci. Tady ještě jednou shop. A podíváme se bloky a já jsem chtěl cobblestone. OK. A já na to nemám. A dřevo stojí kolik? Dřevo. Tady máme nějaký. Takže koupím si jedno. Vlastně dvě potřebuju. Potom chci jít zpátky, takže... Aha. Takže trošku by to mohl jakože trochu upravit. Tři. Tak. Crafting table. Tady si uděláme sticky. Tady si uděláme tak. Šup. Ještě, že tady je to čop. No, já si zatím vymažu smrt, protože já jsem teďka umřel. Můžu mi těšit. Aha, dřevo, OK. Teďka tady budeme mít nějaké ty hráče, jako, ale doufám, že vám to nevadí. Je, slepička. Ale, no, necháme jít zatím tak. Je stone. Hlína, nice, to se nám hodí. Ach jo. Šup, já si udělám ten sekírku. A teďka budem těžit uhlí. Je, železo, nice. Takže tak. Já ten těžko. Mám zlato, ale na to nemám věci, že? Já si rozšířím platformu pro mě ty slepičky. Tak. U jednoho typka, tady jde dát to A, myslím. Jo, to po A. A třeba, nevím, dám někomu to páčko a prostě tam někdo už měl vybudované město. Takže tady zase hodně lidí. Takže takhle budu proklikávat mezi těma věcma, co jsou. Je železo, nice. Takže tak.
nějaké bloky máme, takže tady si to rozděláme. Já bych se tu chtěla i nechat se tady jsem chtěla celý tady rozdělá jakože tráva. Takže tak. No. Já si dělám furnisku. Můžem zkusit někomu dát TPA. Tady si lomeno a uvidíme. A třeba dáme tomu. Nice. Aha, oni tady přesouvají ty klíče. Takže si můžeme dělat i unboxingy. Vart, kolik je? OK. A já chci se dostat zpátky k shopu. Zkusíme sami sobě dát TPA. Aha. Nevím. A já no, dobrý, já jsem teď pastí. No, jdem na lobíčko. Jo, tady máte teda one block. A? Aha. Ale já chci... když jdeme na OB, nice. No, takže já tady k tomu budu těžit. Ten kobus, jo, to máme vytěžené. Omlouvám se, o to mi tady jezdí. Takže máme achievement. Nice. Kolku to budu těžit sekerkou. Já si udělám mají lopatu. Nevím, jak dlouho natáčím. Já jsem chtěl udělat kamenovou. Je tak. Jak to? Co? Píše, že tady zůstávají věci. Ono to možná nestihlo to tam dát. No vidíte? Dobře. A čestné. Nice. No, jenom ty žebříky jsou jako nice, ale to pírko. Já si tady vezmu to. No, vidíte. Není ta čestáka. Je to má ještě... No, je prasatko. Jejbiš. Já mám na to. Já půjdu. Stihnu, nevím, jestli tam nestihnu kliknout nějaký blok dát. Zdal jsem tam blok. A ale nešpatně, dobře. Ní, to zase nestihnu. Kde jsem dal ten blok? A že by. Yes, mám ho tady teda. Jo, je tam. Nice. Takže už nebudem propadávat. A jdem úkon. Delt. Takže.
příští díl bude opět to, naše série. Hrudě dvě posadky. Ale můžeme se rozšířit náš islám. To by byl dobrý nápad. Tak. Ať třeba nám ty zvířata spadnu někam. A když dám oko, jo, tak tady mám. OK. Takže jeden achievement můžu, no nemůžu ještě splnit. Já si udělám totiž štít. A těžím, budem ještě, je, nice. Tady máme něco. Tady máme ty berries. Takže já si udělám motičku. Ale já nemám zase balík vody. Jej. To mě nenapadlo. Je, znám ten a ten. Tady můžu snít všechny jídla. Je často. Takže. No vidíte, jak se to vypadalo. To tam, jinak bychom zase spadli. A? Super. Takže už to tam zase nemám, jo. Nehyl. Jak se nám to tady rozrůstá? Jdu tam dát. Budu vlastně muset pozabíjet všechny tedy zvířata. Yes. Aha, to jsou ty? A ty máme. Jejs. Všichni tady umírají. Je to risk, že nám jmenu. Ne. Ne. Aha, a fakt, když můžeš tak se ubil peníze. Akorát je potřeba to tam někde dát. A to tam nedám bez vody, že? No. Další problém. Teď se každý blok hodí. No, to jsem ještě udělal. No, teda... Jo, já jsem chtěl zkusit jednu věc. A jo, můžu, takže to zda je v pohodě. Mám ještě nějaké kvíti. Jo, šuroky teďka nepotřebuju. To tam můžu dát, no. Já si udělám čestu, jak to tak vidím. A dáme si to... Třeba tady. Aha. Tady si dáme všechny nepotřebné věci. Jaha, já mám dvě česty. A já jsem si dělal. Takže tak, já to tam ještě zkusím dát, ale... Já to bych chtěl... To vás tady prokopat. Nechci. Nechci. Jo. Na skore. Já to nestihnu tam dát. Já zkusím spam. Já tam zkusím to spamovat. Já už nemám žádné peníze. No, já to nestihnu. A je tady něco jako odměna? Ne. No.
No a vidíte. Ani tu mají to. Takže já si myslím, že pro dnešní díl by to stačilo. Uvidíme se u dalšího videa a čau.